Okay, let's talk about the disciples part. Takže teď si povíme o té části žáka. So there it is. We have 25% that we need to give to this process. Takže je to těch 25%, které v tomto procesu potřebujeme. The first thing a disciple needs to do is to attune his consciousness with his gurus. První věc, kterou musí ten žák udělat, je, že své vědomí naladí na to, jaké má guru. And it's a matter of vibration. It's a matter of frequency. A je to otázka vibrace, frekvence. Because the guru is operating at a higher vibration of consciousness. Protože guru funguje na vyšší vibraci vědomí. And he sees things from a higher perspective. A on vidí věci z vyšší perspektivy. And as long as we are in our current consciousness, with our current perspective, we can't understand. A dokud jsme v naší současné úrovni vědomí, tak tomu nemůžeme rozumět. And with the mind, we will never understand. A naší myslí tomu nikdy neporozumíme. As I was saying to you, it has to be an experience. Jak jsem vám řekla, musí to být prožitek. So to be in tune with our guru, we need to change our frequency. Takže abychom se naladili na našeho guru, musíme změnit naši frekvenci. How can we do that? A jak to můžeme udělat? One important way is by practicing what the guru gives us. Jeden z důležitých způsobů je praktikovat to, co nám guru dává. Because those techniques change our frequency. Protože tyto techniky mění naši frekvenci. And we begin to see things in a totally different light. A my začneme vidět ty věci v úplně jiném světle. This goes without saying. This is the foundation. Tohle je základ. The guru has come with, what's the word? Remember, what was his name? Shogun. Remember the film Shogun? Pamatujete si film Shogun? Okay. Remember the thing they all wanted. I mean, these were, for you who don't know Shogun. Shogun was he was a warrior, but what's the word? Navigator. Navigator. The most precious thing for the early navigators was the log book. You know, the Lodní kniha. Aha, takže Shogun byl navigátor a pro ně nejdůležitější věcí byla lodní kniha. Lodní deník. Lodní deník. Mm-hmm. Because the navigators who had successfully gone, you know, from there to the New World, they said which stars they followed. Protože mořeplavci, kteří úspěšně se plavili do vzdálených zemí a do nového světa, tak zaznamenali, podle kterých hvězd pluli. So as I remember the plot of Shogun, it was all about finding and stealing that logbook so they could make the trip. Takže pokud si to dobře pamatuju, tak v podstatě celý ten příběh Shoguna se točil kolem toho, že chtěli tu knihu ukrást, aby sami mohli na tu cestu vyrazit. So what the guru has done is he's made the voyage. Takže to, co udělal guru, je, že on udělal ten výzkum and he's written down how he got there. A zapsal, jak se tam dostal. And that's what he gives us. A to je to, co nám dává. Okay. The stars that he has followed are what he gives us in the techniques. Hvězdy, které sledoval, je to, co nám poskytuje ve svých technikách. So that's what we need to do as a disciple, is to follow the book. Takže to, co musíme udělat jako žák, je řídit se tou knihou. In addition to that, we can use the principle of vibration. Navíc k tomu můžeme použít princip vibrace. Yogananda says to attune to the consciousness of someone, look into the eyes of their eyes in a photograph, or Yogananda if they're říká, with you in their eyes. abyste se naladili na něčí frekvenci, dívejte se na fotografii do jeho očí. And through the eyes, which are the window of the soul, A přes oči, které jsou okno duše,
to attune yourself and draw their higher consciousness. tak sami sebe naladíte a přivedete to vyšší vědomí. And then in your meditation, continue to see those eyes and that consciousness here. A ve své meditaci pokračujte v tom, že tady vidíte ty oči ve svém vědomí. Listening to the voice of the Guru is one of the most powerful ways to attune yourself with him. Poslouchání hlasu gurua je jeden z nejsilnějších způsobů, jak se na něj naladit. And at the end of this lesson, we're going to listen to Yogananda again. A na konci této hodiny budeme znova poslouchat Yoganandu. To feel that vibrating in our consciousness and try to get on that vibration. Abychom to cítili, jak to vibruje v našem vědomí a abychom nasedli na tu vibraci. It's important to be with other disciples, Je důležité být s jinými žáky, especially those who have been with the Master. zvláště s těmi, kteří s tím mistrem byli. So watching, listening to classes by Swami Kriyananda, very helpful. Takže když sledujete a posloucháte lekce Svámího Kriyanandy, to hodně pomáhá. All spiritual teachers say the most important thing for spiritual progress is satsang. Většina duchovních učitelů říká, že ta nejdůležitější věc pro duchovní rozvoj je satsang. Sat means truth, Sat znamená pravda and sang means the fellowship, being together. a sang znamená ta pospolitost, to, že jste spolu. So satsang means the fellowship, being together with other truth seekers. Satsang znamená, že jste spolu s dalšími hledači pravdy. Jesus said to his disciples, "Where two or more are gathered in my name, A Ježíš řekl svým žákům, když se 2 nebo více sejdou v mém jménu, I am there in the midst of them." jsem tam v jejich středu. In the Indian scriptures, they say that there are 3 big blessings. V indických písmech se píše, že jsou 3 velká požehnání. The first blessing is to have a human body. První požehnání je mít lidské tělo. Now that might seem to be a foolish thing. To se může zdát hloupé. I mean, what's so important about having a human body? Co je tak důležitého na tom mít lidské tělo? Well, our soul has been in other forms for millions of incarnations. Naše duše byla v jiných formách miliony inkarnací. And it's only when we have a human body that we can achieve self-realization. A je to pouze s lidským tělem, kdy můžeme dosáhnout sebeuvědomění. Because it requires an erect spine Protože to vyžaduje vzpřímenou páteř and a developed central nervous system. a rozvinutý centrální nervový systém. So the lower animals cannot become self-realized. Takže nižší zvířata nemohou dosáhnout sebeuvědomění. There are a few notable exceptions, Je zde pár zaznamenatelných výjimek, but they are notable exceptions. I mean, there's just a few of them. je jich opravdu jenom pár. And one of them is a saint from southern India, Ramana Maharshi, A jeden z nich je světec z Jižní Indie, Ramana Maharshi, who had a beloved cow, a dog, and a bird, and he liberated them all. A on měl milovanou krávu, psa a ptáka a všechny je osvobodil. Yeah. So, but that's an anomaly. Ale to je anomálie. So we have that first blessing. We have a physical body. Takže máme toto první požehnání, fyzické tělo. And we want to take care of that physical body. A chceme o toto fyzické tělo pečovat. The second blessing is having a true teaching. To druhé požehnání je mít pravdivé učení. Not all spiritual teachings are true. Ne všechna duchovní učení jsou pravdivá.
A lot of them lead us into delusion. Mnoho z nich nás vede k iluzi. Some of them take us a certain part of the way and you can't go any further. Některé z nás vedou určitou vzdálenost a pak už není kam pokračovat. There are many false teachers. Existuje mnoho falešných učitelů. And this exists in all fields of human activity. A tohle existuje ve všech polích lidské aktivity. There are good doctors and bad doctors. Jsou dobří lékaři a špatní lékaři. And good musicians and bad musicians. Dobří hudebníci a špatní And hudebníci. good lawyers and false lawyers. Dobří právníci a falešní právníci. So there's good spiritual paths and ones that are not good. Takže jsou dobré duchovní cesty a cesty, které nejsou dobré. So it is a great blessing to follow a path that really leads to self-realization. A je to veliké požehnání skutečně následovat cestu, která vás vede k sebeuvědomění. Yogananda's path is not the only path that leads to God realization. Yoganandova cesta není jediná, která vede k uvědomění Boha. Yogananda follows the classic path of Raja Yoga. There are many expressions of Raja Yoga. Yogananda nasleduje klasickou cestu Raja Yogi a ta má mnoho vyjádření. But even then, having a human body and a good teaching, it's not enough. Ale i tak mít lidské tělo a dobré učení nestačí. The third great blessing, and one that we have to earn, To třetí velké požehnání, to, které si musíme zasloužit, is to have a true spiritual teacher. je mít pravdivého duchovního učitele. Because no matter how hard we try with our 25%, we still need that other 25%. Protože bez ohledu na to, jak moc se snažíme se svými 25%, potřebujeme těch dalších 25%. Now, a spiritual teacher, our guru, can help us much more than we are drawing from him right now. Náš duchovní učitel, náš guru, nám může pomoci mnohem více, než co si od něj teď bereme. So you pray to your guru to give you a good parking space in front of the bank. Takže se třeba modlíte ke svému guru, aby vám poskytl dobré parkovací místo před bankou. Or to help you find a new house or a property for your community. Nebo aby vám pomohl najít nový dům nebo nemovitost pro vaši komunitu. It's like in the times of Jesus Christ. Je to jako v dobách Ježíše Krista. Jesus was a great healer. Ježíš byl velký léčitel. And people came to him to be healed. They were blind. They couldn't walk. Lidé za ním chodili, aby je uzdravil. Byli slepí, nemohli chodit. And Jesus healed some of them. A Ježíš některé z nich uzdravil. But Jesus had the power to heal them of their ignorance. Ale Ježíš měl tu moc uzdravit je od jejich ignorance. And who asked for that? A kdo o to požádal? So we want to bring the guru into our daily life. Takže chceme přivést svého guru do svého každodenního života. Okay, get him to come down off of the altar. A chceme, aby se stoupil z oltáře. And go with us to work in all of our activities and relationships. Aby šel s námi do práce, aby byl s námi při všech našich aktivitách, našich vztazích. So that there is a constant dialogue going on. Takže zde dochází k nepřetržitému rozhovoru. It's never, what am I going to do today? It's, what are we going to do today? Není to nikdy, co dnes budu dělat. Vždycky je to, co dnes budeme dělat. It's not, how am I going to teach this class? It's, how are we going to teach this class? Není to, jak budu učit tenhle seminář, ale jak my budeme učit tenhle seminář. So we want to change all of the I thoughts into we thoughts. Takže chceme změnit tu myšlenku já na myšlenku my. Because that's the guru's responsibility. Protože to je zodpovědnost guru. When we ask, he will guide us in the right way. Když o to požádáme, on nás povede správnou cestou. And if we can't hear or understand his guidance, A pokud neslyšíme nebo nerozumíme jeho vedení, instead of crying about it and stop asking,
místo abychom plakali a přestali žádat, we ask him to help us understand. tak ho požádáme, aby nám pomohl porozumět. So it's the constant company with the guru. Takže je to neustálá společnost s guru. We need to let the guru do his work to let the guru do his work with us every day. Takže potřebujeme nechat našeho guru, aby mohl dělat tu práci s námi každý den.